Nazdárek všichni, tady Patragon a vítám vás u 21. dílu ze hry Attila za Slovany. V minulém díle jsme si dali krásnou bitvu proti Africe, která se pokoušela o zisk Genui a nejspíš také o získání mramoru, který by prodávala našim nepřátelům, a na to jim řekl náš Břetislav jasný ne a vrátil je tam, kam patří. My se s nimi ještě setkáme několikrát, jelikož chceme získat Kartágo a to oni zrovna vlastní. Takže v dnešním díle si s nimi dáme ještě nějakou bitvu a věřím, že bude zajímavá. Dále, co se odehrálo, tak jsme získali Velké Řecko. Jak vidíte, tak máme všechny tři města, které jsme potřebovali. Teď je musíme opravit, přestavět a popovídat si s lidmi, aby konečně mě měli rádi a nedělali žádnou hysterii. Poslední věc, co se odehrálo, tak jsme pojmenovali nové města. Máme tady Novou Bratislavu a Slavianopolis a Nitru, takže krásná provincie, věřím tomu, že bude růst a růst. Jak zmiňuji několikrát, pokud chcete změnit nějakou provincii nebo armádu, nebojte se, napište mi a změníme to. Já to tady nebudu déle zdržovat, jelikož máme hromadu práce. Rád bych se zbavil ale této armády, která by nám tady mohla dělat časem neplechu. Proto my je obejdeme a zkusíme s agentem nějaké akcičky. Našemu královi Miroslavovi dáme nejspíš tady velitele flotily, jelikož bude hodně cestovat. A co by se ti ještě hodilo, ty příjmy, to by nebylo špatný. Ale míra únavy, hele, dáme ti tady Havrana, pak ti tady dáme Jelena, to je dobrý, Havran, Jelen. A nebo ti dáme rovnou tohle, dáme ti dvakrát velitele flotily, Jelen i Havran počkají. Rád bych tam udělal náčelníka a legendu. Tak, tady ti dáme rozhodně partizánskou válku. Tu nechcem, dáme tady ve stopách vojska, to už vždycky dělejte, náklady na udržování 4% a doplňování. Není to moc, ale každý procento dobrý, takže ho tam šoupneme na minus 8% pro pozemní jednotky. Tím bychom měli Miroslava hotovýho. A ještě, co bychom chtěli v nejbližších dílech udělat, tak vyhlásit válku Piktům. Už jsem je tak trošku sledoval mírným očkem a Piktové mě nesnášej. Hodně mě nesnášej a docela povyrostli. Oni jsou čtvrtý síle a mají 14 oblastí a jsou hodně blízko nás, takže by bylo dobré Břetislava, ten až si to tady vyřídí, tak mu poslat ještě posily, možná tady Plamena, a začít válčit. Že bychom jim sebrali tady krásně celou provincii a pokračovali bychom dál, tím bychom navýšili další příjmy, ale hlavně bychom se zbavili nepřátel. Co bych ještě dneska chtěl udělat, tak zabrat tady tu evropskou Sarmatii, ale také se tady přiblížit Sasánovské říši. Pomaličku bychom to tady, ten hořejšek, začínali zabírat a mlátit. Máme tady jedno město Egypta a mají tady hedvábí, takže to by se nám docela hodilo a máme možnost naverbovat generála, takže bychom začali tady zabírat ty opuštěné města. Takže jak říkám, máme hromadu práce a jdeme na hraní. Máme 728 649 v pokladně, což je krásný číslo a můžeme si dovolit vlastně úplně všechno. Máme 48 623 za kolo. Tady v Tarentumu budeme chtít udělat co? Dáme si tam klidně venécké pastviny. Podíváme se celkově na naše provincie, kde bychom mohli něco postavit. Tady jsme plus 6, to je krása. Serdika. Minus 147, což je docela hodně. Proto už tady stavíme chlívky a budeme chtít rozšířovat města. Tady to konečně rozšířit můžeme, ale tady musíme zbytečně držet armádu. Díky tady zbouřencům, kteří se o něco furt pokoušejí.
Tohle to rozhodně nechcem. Free si je. Tady už jsme na to koukali několikrát. 54. Přistěhovalci jsou v pohodě. Zatím bych to nechal být. Ale kde se nám to ještě bouří, tak je ve Sontio. Kde máme minus 9 a celkově minus 82, což je docela dost. Ale už se nám tam staví jídlo, tak uvidíme, jestli se uklidněj. Tady je to taky v pohodě, akorát zase to jídlo. A proto bych normálně tady vymyslel, že zbouráme tady toho vápeníka. Což je škoda, ale nedá se tohleto, nedá, že bychom to přestavili, bohužel. Taky nám tady chybí studna. Jak jsme na tom tady? Slovanské pohanství 72%, že bychom tohleto normálně zbourali. Perunu v chrám, no ono to je jako dobrý, ale zbouráme jenom vápeníka zatím. Tady opět radši nic dělat nebudeme, hercíny je. Tady ty přistěhovalci jsou, ale opět tady máme málo jídla. Proto tohle zbourám, udělám jídlo a možná bychom tady tu hodovní síň mohli dát. A taky to uděláme, to stihneme. Tady bychom potřebovali udělat ten chrám, ale to jídlo je katastrofa. Možná bychom mohli zbourat tady tu velkou síň. Ať se zbavíme toho nátlaku na to jídlo. Tak, tady můžeme něco stavět. Co bychom tam mohli udělat? Tak, nejspíš hospodu. Ať můžou popíjet s kamarády. A vypadá to, že nikde jinde. Ale tady můžeme. 84. Tady by byla dobrá ta další studna, aby jsme ten nebo ten tu hygienu měli dobrou. Že bychom to dali pryč. 84 nám tam bude bohatě stačit. Jelikož tu hospodu nemusíme zatím rozšiřovat. Takže klidně to dáme to zbourat. Tady rozhodně potřebujeme udělat hospodu, která se nám tam už staví. Bylo by dobrý tady rozšířit košíkáře. A tady to uděláme, ale časem. Nebudeme zase to zbytečně přehánět. Zkusíme se posunout někam s armádama. Skáza Rýna, neboli Trpimír. Kam s tebou půjdeme? Když odejdeme, dostaneme se do minus 2. Tak tady ještě chviličku jedno kolo počkáme a pošleme ho asi nejspíše nahoru. Tady ty dvě armády, tři armády pošleme na Kartágo. Slavomírovi tady šoupneme co? Dáme ti tam hlídku a dáme ti tady klidně i vlka. A dáme si další kolo, neboli spíš první v dnešním kole. Nevím, co jsem to chtěl říct, kýle, nebo kýlu asi nikdo nemá. Ale kole, který jsem zase opět hodně okecal. Já budu u toho zase popíjet, jelikož nejspíš slyšíte, že jsem rád, že můžu mluvit. Ale nemohl jsem to nechat jen tak. Jelikož tahle série vás baví a mě baví také, takže musíme pokračovat. Tak kam hunové zase běží, to by mě zajímalo. Jinak musíme si hlídat tu ravenu, kterou hned jak zničí, tak tam pošleme nejspíš toho Břetislava. Nebo kohokoliv jinýho, hlavně ať to zabereme a máme už konečně provincii. Ať se nám to tam nebouří. Snad se jim to povede, nechápu, že se tam tak dlouho hunové zdržují. Už dávno to mohli zničit, nebo aspoň, já nevím, cokoliv udělat. Hlavně, ať s tím něco udělají. Tak, Afrika pluje pryč, nejspíš nám tam pošle asi agenta, ale to jim nepomůže.
Koukám, že Itálie se snaží o útok, nebo jestli chce projít kolem našich hradeb. To jim ale bohužel neklapne a my je teď hned sundáme. Borka byl povýšený, máme tady nájezd na sídlo, ztrácíš člena družiny, politická podpora plus 6, to se nám daří. Tak, super. Tohle to já bych všechno normálně zboural. Nějak nám to asi nevyšlo. Tak. Tady by bylo dobrý co udělat. Tady bych klidně udělal ty palisády zádruhy opět. Studna. To máme na maximum. Teď nám to zase sníží ten hodovní síň, zase bída minus 6. Jelikož tady nemáme žádný přístaviště, tak bychom tady správně měli asi zbourat ty stánky, které tady jsou úplně zbytečný. Tohle je dobrý, tohle jo, bohatství z obchodu, proč ne? Neříkám, že tohle to není špatný, taky to je z obchodu, ale tohle to je pro nás lepší. Tady si dáme teda ty palisády zádruhy. Doufám, že jsem tady nechtěl dělat něco jiného. Já myslím, že ne. Dáme si tam ty palisády. Tam si můžeme dát buď jídlo, ať máme klid. A nebo tady udělat ještě jednou tu studnu, ať máme tu hygienu suprovou, ale kvůli jednomu městu zase to měnit. Dáme zatím ty zádruhy. Tady máme demolici, tam to musíme přestavět úplně všechno. Tady dáme konvertovat za 2600. Tady se nám dělá obchodní, tak tady necháme rybářské, ať máme taky změnu trošku. Tady si to uděláme na kmenovou pevnost. Zbourat. No, tady bychom mohli udělat řemeslníka. Tohle to dáme zbourat. A zbourat. Tady si dáme studnu. Pak si tady dáme na víno. Tady si dáme hospodu. A tobě šoupneme co? Tobě šoupneme tady, ty už máš málo věcí. Dáme ti tady hrůzu a sabotáž. Zkus tady uškodit, dej tam zničit zásoby. Snad to nepokazíš. Drtivá prohra. Jako bych to neříkal. No, tak tím pádem jdeme tady porazit tu armádu. Tak, měj se hezky. Pěkně jsme to na tebe narafičili. Tak, to bychom měli. Jak jsme na tom tady? Slovanské pohanství je hodně malý, takže tady to musíme zvednout. A co kdybychom rovnou tady porazili i tebe? Super. Tak. Máme tady nějakou novinku. Nedostatek potravin. Itálie byla zničená, to je přesně to, co jsme chtěli. Jo, tady nemáme potraviny. Otázka je, jak ti tam to jídlo dáme. Možná bychom mohli tady toho košíkáře dát pryč. Sice nám klesne teď je to bohatství, ale omítkáře, tady máme náklady na stavbu, to se nám ještě šikne, sice jenom na dvě budovy. Tady máme co? Zádruhy, jídlo, tábor dřevorubců, možná bychom mohli dát pryč tady tu podzemní spižírnu. Místo toho bychom udělali jídlo. To není špatný nápad. To vydáme tady podněcovat nesouhlas a dám ti tady pozbudit obyvatelstvo. Tak.
Ty se tady brzo připrav, hele, že začne ta válka. Tady se nám to pomaličku zlepšuje. Tady proč neverbujeme? Kvůli tomu, že se tady snažím udělat venecké ohrady pro dobytek. Tím bychom měli získat verbování na jízdu, pokud se nepletu. Tohle to chceme rozhodně už udělat. Tak, tady co my potřebujeme? Jídlo minus 80, takže uděláme tam jídlo. Tady bychom mohli dát tu podzemní spižírnu, protože věřím, že tady to bude dobrý. Tam to uděláme. Začneme teda verbovat generála. Máme tady Budivoje nebo Víceslav. Takový zvláštní, o Jíře, to nechcem. Dáme ti tady Budivoje, 24 let. A půjdeš teda zabrat tady ty města. S tebou taky, jdeme zabrat město, nesmím na tebe zapomenout. Máme velký město, máme tady víno, takže se krásně rozrůstáme. Tady se pohnout nemůžeme. Tady jsme plus 4, ale ještě jedno kolo vydržíme, pak si zkoukneme diplomacii. Tady počkáme, až se nám to tady upraví. Nejlehčí harcovnická jízda, to nechcem. Nemáme tady něco lepšího. Tarentum, když odejdeme, plus 10. Myslím si, že můžeme v klidu jít pryč. Tarentum nechat na pospas a jít se věnovat jinam. Tady to už konečně, co s tím děláte takovou dobu. Ještě 5 kol do nuly zásob. My bychom se ale mohli podívat tady do toho Ajaxu. Získat rovnou palmu. Ale zase ten Karalis vlastní západořímská říše, to je průser. Podívejte se těch armád. Tak tím pádem my to tady budeme muset obejít. No nevadí, nevadí. Dáme další kolo. My bychom to tam mohli krásně obejít s těma armádama, aby jsme neútočili z vody. Hlídat hlavně Pikty, ať nám nevyhlásí válku. To bychom pak přišli o spoustu měst. Než bychom tam došli. Hele, Frankové. Chci se podívat na Huny, tam jste mi radili, nebo radili. Mohl bych provdat, nebo prodat dceru. Ale časem by stejně se mnou válčili. Takže otázka, jestli zkusíme nějakou dohodičku. A doufali, že nám válku vyhlašovat nebudou. Rád bych se tomu vyhnul, ať tu sérii dokončíme bez jakýkoliv problému. Ale uvidíme, uvidíme. Zatím se nám daří dobře. Afrika se tady připravuje nejspíš na naše útoky. Nechci. Pokud půjdeme proti Piktům, tak rovnou porazíme i Gali. Takže je zbytečný, aby jsme s nimi uzavírali nějakou smlouvu. Taky jste mi tam radili, nebo Nomád. Vojnomír padl. Hrozí spoura. Tady taky. No a na to jsme připraveni. Že bych si měl naverbovat nějakou jízdu. Neboli žoldáky. Což je věc, kterou bychom mohli udělat. Ta jízda nám hodněkrát chybí. Tak, tady máme demolici. Tady to budeme pokračovat. Tak, tohle to dáme zbourat. Tady uděláme to jídlo. Máme další demolici. Tak, jak jsme na tom? Ložiska olova. No. Mohli bychom to udělat, ale my bychom potřebovali to zemědělství. Takže dáme jídlo.
Tohle to dáme taky pryč. Teď se nám to tam bude trošičku bortit. Tady bychom potřebovali zdrhnout do této provincie, kde se nám to bouří a nechápu proč. Oni tam jsou ty přistěhovalci a koukám, že hodovní síň to nezvládá. Náboženské rozdíly, to slovanské pohanství nám klesá. Což je špatné. Což je hodně špatné. Kovárna na ocel je tady sice fajnová, ale... nevím, jestli zrovna tady v té provincii to potřebujeme. Stejně verbujeme armády úplně jinde. A nebo prostě tohleto obětovat. Peněz máme dost, náklady na stavbu. Normálně bych to zboural. Uděláme tam něco na to naše pohanství. A časem bychom tam udělali budovu na jídlo. Tak, to bychom měli. Tak, jak půjdeme s tebou? Já to risknu. Doufám, že nedělám chybu. My to tady zkusíme přeplout krásně a půjdeme sem dolů. Tak pojď. Popluj sem dolů. Tady jsme minus 8, no. Tam se nám to docela bortí, ale to se zvedne. Studna se nám dělá. Slovanské pohanství nám pomaličku roste. Ale měli bychom tady udělat Mokošin posvátný háj. A tady bychom normálně udělali palisády zádruhy. Uděláme z toho obchodní přístaviště rovnou. Ať už to máme za sebou. Tady to taky rozšíříme na město. S tebou se pošoupneme teda nahoru. Začneme se připravovat. Za jak dlouho to bude? Za dvě kola. Připravovat na ty pikty. A tady bychom teoreticky mohli udělat nějakou jízdu, ale bohužel lehká. Tak, obchodní přístaviště, ten veřejný pořádek je tady špatný. Tady se nám ten střed městečka staví. S tebou bychom mohli tady začít zabírat ty území. Tak, hned to rozšíříme. Tady z toho uděláme rozhodně obchodní molo. Rovnou to tady rozšíříme, když nás to pustí. Leopolis. Tady dáme co? Tady dáme rozhodně jídlo. Tady barvící kádě. To je super, ale ta hygiena je tady špatná. Dáme nejdřív teda ty barvící kádě, anebo studnu. Dáme studnu, dáme radši studnu. A víc zatím ne. Tak, tady se nám to všechno bourá. Zkoukneme teda tu diplomaci, tady nikdo není, Ebdanici, ty nás také nesnášej. A nikdo jiný tady už není. Podíváme se na Huny, jak si vedeme. Dohoda zatím ne, ale vztahy se nám stále zlepšují. Tak, jdeme dál. Teď se nám to bude zase všude možně hroutit a bouřit. Na to si dávejte pozor, ale já jsem s tím tak trošku počítal, jelikož ty území zabíráme velice rychle, tak než se ten lid uklidní, dá se do té stejné linie jakoby pohanství, tak to chviličku bohužel potrvá. Teď už tady mají 4 armády a stále tu Ravenu nezničili. Teď máme hromadu pohanství, že tam máme řecko-římský, latinský, všechno možný tam máme a
Oni nevědí teda koho poslouchat. Proto je dobrý v těch provinciích udělat ten Mokošin posvátný háj. Sice vám bere hodně jídla, ale aspoň se to slovanské pohanství zvedne rychleji, takže to rozhodně udělejte, časem se to může zbourat. Abandon all hope. Who has become for us wisdom from God. Only faith could save them. The righteous cried out in fear. Do not listen to the false prophecies of the heretics. Cast them out, for they have brought the scourge to our door. And when he opened the fifth seal, I saw the souls of them that were slain for the word of God. No mercy for the wicked. Pěkné, pěkné. Tak dáci je spoura, super. Mila z přirozených příčin, 62 let. Propukla epidemie, neštovice. Cíl byl splněn, ničení. Bonusové cíle splněny, 5 z 5. Dostali jsme úkol, hanební, nedočkají se slitování. Přežijí do jara 445. Odměna 8000. Politický zisk opět. Mám ti tady nic neudělat. Nebudu se s tebou hádat. Máme tady demolice. Kde se nám to teda hodně snížilo? Na minus 10. Ale my tam potřebujeme prostě udělat to jídlo. Nedá se svítit. Tady se nám to opět zhoršilo. Slovanské pohanství ale nám roste. A jdeme udělat tady jídlo. Tak. To bychom měli. Tady máme, tady jsme to zničili. Opět si tam uděláme jídlo. Dáme tady sídlo zádruhy. Tím se nám zvedne veřejný pořádek. To normálně zbouráme, pryč s tím. Tu kovárnu nevím, no, zatím necháme, ale co tady dáme? Dáme tady obchodní molo. To jídlo by bylo dobrý, ať se nám to tady trošku uklidní. Změna klimatu. A připraven konat svou povinnost, to jsme rádi. Když to pokazil, jdeme se tady s váma podívat. Tak, ale ty armády tady nemají silný. Oni ovládli i Leptis Magnu, jo. Zajímavé. My tady ale umíráme, což se mi nelíbí. Bylo by dobrý tam poslat další armádu. Takže pojď. My to tady snad chviličku vydržíme. Dáme si tady z toho město. Dáme tam venécké stádo dobytka. Korita. A tady dáme co? Tady dáme bohatství z obchodu. Splétač proutku, proč ne? Dobrá, ty teda běžíš nahoru, tady si teda tě vylepšíme, ale. A jdeme, jdeme. Tady ještě musíme vydržet, snad se nám to podaří udělat.
Jo, tady dáme poradní halu. Vše ostatní se nám dělá. Obchodní přístaviště zatím dávat nebudeme. Tady stavit můžeme, takže dáme město. Tohleto zbouráme. Tady slovanské pohanství nám roste krásně. Dáme tady bohatství z obchodu. Takže tady dáme jídlo. No, zatím to dělat nebudeme, ale víme, že to můžeme udělat. Tobě tady dáme podnícení a přesvědčení. Tady se nám to zbouřilo, takže hned jdeme rozdrtit. Ať nás tady déle neotravují. Štve mě teda, že musíme tady zdržovat tu armádu. To mě docela hodně štve. Tak. Dáme tady venecké stádo kos. Proč ne? A tady se nám všechno dělá. Tak, co tady můžeme udělat? Bohatství plus 5% z průmyslových budov, to zrovna teď nepotřebujeme. Ale tohle proč ne? Dáme si tu královskou radu. A nebo že bychom si tady dali to... Toto. Rychlost výzkum 126% za 10 000, to můžeme obětovat, tohle ale bude trvat 10 kol. Ale zase proč ne? Taktika těžké jízdy. Jo, to si uděláme. Peníze můžeme obětovat, to je úplně bez problémů, těch máme teď dost. Tím, jak to tady okecávám, tak asi nic nestihneme v našem díle. Tak se pojď pojít sem dolů. S Miroslavem tady zatím budeme vyčkávat, ale taky ho pošlem. Jak se nám to tady... Tady se nám to zhoršilo. Za to tady se nám to zlepšilo, což je dobré. Tak, dáme další kolo. Ale to je v pohodě. Piktové zatím nic, doufám. Ne, super. No to prostě trvá, než se přemístíme na to území, kde chceme zrovna válčit. Já se pak do příště ještě podívám znova na ty provincie, kde bychom mohli něco upravit. Napíšu si toho, abych na to nezapomněl. Tady Hunové mi tady lezou po území, to mě docela štve. Sice se máme rádi, ale Attilo se mi nelíbí. Ale tím, že to budeme zdržovat, tak ten Attila by mohl umřít, ne? Pak bychom je mohli rozdrtit hned, tady nám prostě dělají ty nájezdy a našim se to nelíbí, což se nedivím, kdyby mi tam někdo zničil pole, tak bych byl hodně naštvaný. Ajajajajaj. No hele, my to můžeme dát, ale já ustoupím. Doufám, že na mě nedosáhnou. Ajajaj. To už je horší. Ustoupit. Zkusíme rovnováhu, ale hodně nám to opadne. Kruci. No nevadí. Štve mě to, moje chyba, že jsem si to tam neodhalil, ale vrátíme ho zpátky a pošleme tam Miroslava. Hladomor, jo. To si ze mě děláš srandu. Jak my můžeme mít hladomor? Tak počkej, tady jsme přišli teda o hodně. Pojď si pojď tady, jestli tam něco není. Jistě, že není. Tak pojď sem. Tohleto v klidu získáme.
samozřejmě okupovat. Budeme to chtít opravit, zbourat, zbourat, zbourat a zbourat. S tebou se dostaneme tady do toho města. A s tebou radši utečeme taky. Takže jsme získali to jedno město, které jsme potřebovali, a to nám bohatě stačí. Tak, pojď se sem podívat. Jo, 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 to je super. Tak, nějaký zkušenosti si získal. Bohužel, ne moc dobrý. Jak to vymyslíme? Ten hladomor teda, ten mě docela děsí. Ono samozřejmě ty nájezdy ještě, který na nás dělali, tak... To je hodně špatný. Hele, kolik to je? 40 chovů, 20, dáme tady toto. Toto zbouráme. To rozšířovat zatím nebudeme. Teď mám docela vítr. Vítr z toho jídla. Tak, tohle v klidu, tohle v klidu. Tohle rozhodně ne. Podíváme se na ty provincie. Dalmacie, tady to musíme nechat. Veřejný pořádek, bída, cech kovářů, proč? Proč ne, ale tady se nám zase zhorší ta hygiena. Zatím to necháme takto. Tohleto musíme mít, tohleto nemůžeme, Frisie. Že bychom tohle dali pryč. Ale dej to pryč. Tohle to můžeme rozšířit. Vlčí totem, ten chceme, nelze stavět. Získej přístup ke zdroji dřeva, železné rudy. Tvé státní náboženství musí mít alespoň 70% vyznavačů. Ale to chci, vlčí totem. Takže počkej, dáme jídlo. Tak jak to uděláme? Celá by mě zajímalo, proč tady musíme mít ty zavlažované pole. Tohle to všechno dáme zbourat. Uděláme tam budovy na jídlo. Tohle rozhodně ne, Perunova svatyně necháme bejt. Hercínie, ta je v pohodě. Tady to nechat musíme, Makedonie, dáme kanály. Víc nemůžem. Tohle to dáme zbourat. Já bych tu kovárnu klidně zboural. Kapacita verbování, když to pak dáme, tak je to jenom ta kapacita. Vylepšený je stejně už máme z jiných měst, takže to dáme zbourat. Super. Tady jídlo. Všechno do jídla. Ta hodovní síň, jak nám to vždycky sebere 100, to je něco otřesného. A tohle, tohle dáme zbourat. Teď nám to jídlo kleslo hodně, ale dáme si tam ty kanály. Ať ta hygiena je dobrá. Mokošin chrám, hele, Mokošin chrám, ten nám tady docela vzal hodně. Rybářské přístaviště tam mám, obchodní, obchodní. Uděláme z tady toho taky rybářské přístaviště. A to je OK, tohleto. Tak. Tady jsme se dostali do plusu. Ale tohleto dáme pryč prozatím. Já to hodně měním, jo. Jednou řeknu, že uděláme tohle, pak to zase zbourám, udělám něco jiného. No to je těžký se dostat do...
Do pozitiva. Tady si uděláme sídlo zádruhy, to si můžeme dovolit. Tady bych klidně zvýšil ten tu mokošinu svatyni. Což moment, ale. Tak to uděláme takhle. Tohle zbourat zase, tady z toho udělat rybářské přístaviště, rozšířit na vesnici. Zvládneme to s tím jídlem. Když tady uděláme jídlo, proč ne? Zakarpatsko, dáme koryta. Jídlo se nám dělá, Afrika se nám předělává. Tohle to by bylo super, ale... 5 kol, ale to do té doby snad zvládneme. Tady prostě ne. A ještě k tomu to tady obsadili separatisti. Jak my jsme s nimi na tom? No, tak tím pádem bohužel, hele, ale tohle my si jdeme vzít. Vyhlásit válku, měj se hezky, my tu ravenu potřebujeme. Sorry. Zadány vás mám rád, ale tady vás prostě musíme rozdrtit. Tak, super. Klesli jsme teda hodně s tím jídlem, ale věřím tomu, že se to zvedne. Tohle zbourat všechno, tyhle ty kraviny. Dáme pryč, to by dáme zkušenosti, velitel jízdy a pěchoty. Máme konečně tady tu celou provinci, takže nám tam nikdo nebude šířit jiné náboženství. Tady bychom ale potřebovali tu posvátné místo. Ajajaj, no nic. Dáme si tady další věc, co potřebujeme. Cena údržby pro všechny jednotky, rychlost. Tohle by bylo super. My si teď ale uděláme něco z civilní technologie, takže dáme tady daně a poplatky a potom růst. Tak. Dragovitovi tady šoupneme co? Dám ti tady vlka a dám ti tady klidně toho jelena, ať si můžeme dostat na tu hlídku. Mladen, guvernér, to by tady dáme lovce a hlídku. Můžeme dávat guvernéry? Můžeme. Že bychom ho šoupli tady. Ta Verona, ta by se mohla teď uklidnit, ale tady se nám to bouří pořád. Máme vůbec někoho, koho bychom tam mohli dát? Koho tam máme někoho? Ojíře, hodnostář. Dozorce, dáme tam ojíře. Dáme ho tady. Super. Tam není? Není tam? Je tam. Teď můžeme, super. Takže dej tam veřejný pořádek. Tak, jdeme dál. Západořímští separatisti byli zničeni. My teď hlavně se potřebujeme uklidnit s jídlem. Jsem to asi trošičku přepálil. Hlavně ty hunové, jak nám tam dělají ty nájezdy, tak to jídlo samozřejmě klesne. Ajajajaj, co to se tam zničili. Nedělejte mi ty nájezdy, nechte mě žít. Tak, tady mi budou ty nájezdy asi dělat furt. Já jim stejně budu muset tu válku vyhlásit, protože to nejde, tohleto. Východořímská říše, ta nás jako nějak netrápí. Žádná říše nás vlastně vůbec netrápí teď. My potřebujeme hlavně ty města, které jsme teď získali, opravit, hned tam dát nárůst pohanství. Zajímalo by mě, když bych v těch provinciích, kde máme pohanství na vysoké úrovni a dal bych to tam zbourat,
jestli se mi to bude zhoršovat, anebo to bude stát na tom čísle, jaké máme. To kdybyste někdo věděl, tak mi prosím zkuste poradit, abych ty mokošiny a tyhle ty různé budovy všude možně dal zbourat. Přirozené ztráty. Nemoc se šíří, hladomor, jasně, Ligurie. Tady ale musíme dát teda venecké pastviny. Demolice. Taky zbourat. Taky zbourat. Tak, tady si dáme teda tu studnu. Další. Jsme s jídlem tam plus 4, to bude stačit. Ještě jak tam dáme to přístaviště, tak to bude OK. Jo, tady jsme taky zbourali všechno, co jsme potřebovali. Zatím bych nechal tu poradní halu. Ten hodovní síň jsme udělali hrozně moc rychle. Tak, tohle to chceme konvertovat. Z tohle bych udělal obchodní. Ale zbourat. Zbourat. To přestavíme. Zbourat, tohle to se nedá. Sklady. To dáme zbourat radši. No, tady verbovat, hele, moc nemůžeme. Já si tě pošlu zpátky. Do Tarentum. Tady máme ještě demolici, takže tohle dáme zbourat. Jo, super, to máme. Takže dáme jídlo. Slovanské pohanství nám roste, akorát to jídlo je špatný. Tady máme další demolice. Tohle chceme dát zbourat. Tady. No, tady jsme to rychle udělali. Tady jídlo máme. Máme tam omítkáře. Máme tady kanály. Že bychom udělali sýpku, zvedne nám to jídlo, zvedne nám to i hygienu. Slovanské pohanství nám trošku klesá. Ale to můžeme časem vyřešit. Potom uděláme rovnou jídlo, nebudeme se s tím vůbec mazlit, uděláme tam jídlo. Jo, v Kartágu se nám to dělá. To je v klidu. Tady máme další demolici, to víme. Kartágo, Kartágo, Ravena, jasně, tam už běžím. Tak, konvertovat na Zupa. Doufám, že to je vždycky Zupa, ono to vypadá jak župa, ale Zupa. Tohle to chceme dát na obchodní přístaviště, co tady máme obchodní. Tak tím pádem tady uděláme rybářské. Dáme tady spižírnu, to zbourat, to nechcem. Řemeslníka tady zatím asi taky nechcem, nebo to uděláme potom. To je všechno Ravena. Ravena, nesezónní podmínky, to my víme. To by tady dáme tajemství. Tak, tady se nám to zlepšuje, tady se nám to zhoršuje, to je dobrý. Tak, můžeme tu jízdu, tím pádem my si tady dáme tu Svaragovu, nebo Svaragovi nájezdnici. Aspoň čtyřikrát. Střelce máme, Onagery taky máme, 4 kopí máme, 3x šampiony a 3x sekery. Pak tě pošleme nahoru. To by dáme taky další zkušenosti. Máme ti tady obtěžování. Tady jsme plus 5, takže tady se nám to pomaličku zlepšuje. A tady bohužel zatím žádná sláva. Tady si dáme rozhodně rozhodně stádo kos. Tohle to rozšíříme na molo, z tohohle uděláme malý město.
Jo, ono to půjde, akorát si potřebujeme dát tady trošku záležet. Jo, jo, to je v pohodě. No dobrá. Oklamat. 50%. Zkus ho oklamat. Příhodný neúspěch. Tak, pojď se podívat tady dál. Tady mají další armádu. Potřebovali bychom se dostat tam dolů. 16. Buď ty zádruhy uděláme, což se dělají tady, anebo bych tam opět čoupnul jídlo. To jídlo je asi docela teď je nejhlavnější, takže dáme jídlo. To by pak dáme verbovat novou armádu. Hele, mohli bychom se dostat tady přes Kartágo. Super, to bychom měli. Budeme obsadit pak další města. Tady jsme se dostali do minus 5, ale věřím, že se to zvedne. Uděláme z toho městečko, dáme si, to jsem nechtěl, dáme si další kolo. Vok, no, to je průserář. Dám ti tady střelce, dám ti tady jelena. Dáme další kolo. Takže zatím to vypadá, že nic moc se neděje v dnešním díle. Žádná armáda, která by šla proti nám. Jsou to takové přípravy, prostě dostat se zase do pusu sídlem. Úprava měst, taková klasika, kterou jednou za čas musíme udělat. Získání Raveny. Získání Kartága, takže zase něco málo jsme udělali, ale žádná bitva, která by stála za to. Ale třeba se ještě něco může stát, tady ten díl bude teda dlouhej. Věřím, že vás to nebude štvát. Ale aspoň si uděláme nějaký věci a nebudeme to muset dohánět v dalším díle, kde bych rád už měl všechno připravený. A začal zabírat. Podívejte se, 2, 4, 5 armád. Úraveny a dělej tam nájezdy. To je jasný, že nebudem to jídlo mít. Přeci jen bychom si mohli dát jednu bitvu proti Africe ještě na závěr videa. Tak, jídlo minus 44. Tady máme teda spouřence, oklamat, přirozené ztráty. Hladomor, svatá vize, dobré znamení, takže věříme, že bude jídlo. Spíš mi řekněte, jak já tady to sundám. Asi s touhle armádou bych to viděl. Takže mazej. Tak, jdeme se podívat, co se teď odehrálo. Orient proti Greutungové, jasně. Darko odhalen. Jsem taky zvyklý, že naši agenti jsou vždycky odhalený. Já bych rád tady zautočil na tohle město, ale jak máme ten hladomor, tak to jídlo nám jde trošku pryč. Tak, tohle bych normálně zboural, necháme tady jenom tohle. Kovárna. Co tady máme špatný? Slovanské pohanství je tady špatný, že bychom tam dali ten Perunův posvátný háj. Tohle bychom zbourali. A mohli bychom tam udělat zase nějakou budovu na jídlo. My zase tak ty příjmy nepotřebujeme, teď máme takovýho zlata, že můžeme některé budovy, které by se nám normálně hodily, tak dát pryč. Takže tady dáme pryč řemeslníka, dáme tam budovu na jídlo, tady dáme ten Perunův posvátný háj, ať se nám zvedne pohanství. Tady jsme taky bourali řemeslníka, to víme. Tak. Tady si dáme venecké stádo kos. Ať máme hromadu jídla, dal bych to klidně i sem.
Pak bych tady rád udělal ten Perunův chrám, ať to rozšíříme ještě a pak si uděláme ten vlčí totem, který chceme. Tohle vím. Tak. Tohle dáme taky zbourat. Tady uděláme hospodu. Jídlo minus 10, takže dáme tady na jídlo. Dáme tady Perunův posvátný háj. Kartágo to máme teď, Kartágo máme, demolice, Ravena. Jo, tohle to chceme dát pryč. Slovanské pohanství nám roste pomaličku. Dáme tady jídlo, dáme tady střed městečka. Protože tady máme určitě přistěhovalce a 15%. Takže jenom ten vliv veřejného pořádku máme minus 17, pokud koukám dobře, ono se to tam docela kryje. Ravena. A to je všechno, co teda máme. Dobrá. Ale už jsme minus 44, takže věřím, že se to zvedne. Tady to uděláme molo, tohle zatím rozšiřovat nebudeme. Co tady z toho uděláme? Tady uděláme z toho obchodní molo, tady bychom z toho měli spíš udělat rybářské přístaviště. Tady uděláme jídlo rozhodně. V Belzu dáme také jídlo. Jo, to půjde. To už půjde. Jo. Tady jsme se dostali do mínusu, ale když tady uděláme zádruhu, tak budeme v klidu. No. Dáme tohle, tady s tím jídlem jsme na tom hodně špatně. Náboženské rozdíly. Ale roste nám to? Ne, klesá. Tohle to chceme zbourat. Tak. Co tady? 77, takže tady dáme stádo. Tady chceme udělat chlívky. Slovanské pohanství nám pomaličku roste. Co tady dole? Zabereme si to město a dáme si již tak bitvu, nebo si to uděláme v příštím díle? Co myslíte? Dáme přecvičit na Svaragovy nájezdníky. Tak. Asi to vypadá, že to dáme až příštím díle. Podívejte se, jak ta Afrika je velká, takže my tady budeme mít teda hrátky s Afrikou. Co tady? Tady dáme určitě koryta. Tohle rozhodně teď si nemůžeme dovolit. Tebe tady chvilku necháme. Když odejdeme plus 8, tak to by šlo. Můžeme tady udělat nějakého agenta? Ne. Taky ne. Chcela by se nám hodil někde udělat zvěd, jestli můžeme. Padá to, ale že nemáme nikde tu budovu. Tak budeme muset udělat tržavu. Dobrá, tím pádem já bych to asi dneska ukončil. Až se nám uklidní to jídlo, tak bychom hned příštím díle obsadili tyhle ty dvě města, ať máme provincii a začneme válčit pořádně s Afrikou. Já doufám, že tento díl se vám líbil. Ale ještě to ukončovat nebudeme. Dáme si ještě jedno kolo, to mě zajímá, co se odehraje. Jestli už se dostaneme do plusu. Ať nemusím brečet v příštím díle. Ebdanejci Piktové v pohodě. Sklamení mi tady dělají nájezdy na Huny. Vidíte to? Oni mi prostě dělají ty nájezdy a já nemůžu s tím jídlem být na tom dobře.
I když jsem to asi pokazil, že jsem všude možně dělal ty hodovní síně a tak dále. No. Že bychom se dostali do plusu. Tamhle se nám to bouří, ale tam už se přibližujeme s armádou. Krásně nám to tady zničili, takže my si příštím díle obsadíme Řím. A bude to paráda. Afrika, co podnikne Afrika? Tak co tam dělá? Používá agenty, nebo vyslala armády, nebo co? Tak asi spíš agenty. Jak jsme na tom? Plus 526, takže jsme si počkali velice dobře. V příštím díle si teda projdeme ty demolice, ať to můžeme zase přestavět jinak. Máme tady teda vzpoury, ale tady to máme furt. Máme 980 tisíc, což je krásný číslo, roste nám to dál a dál. 115 jídla, hospodu tam uděláme. Co se týká náboženství, roste, takže budeme se moc věnovat. Tady si ještě sundáme ty vzbouřence, kteří nám budou chtít utíct, ale my je doženeme. Měj se hezky. Uteč do města, jsme tam minus 2. My teda asi začneme válku s těma piktama, ať si rozšíříme další území na jinou světovou stranu. Tady se nám to zotaví a hned si dáme válku proti Africe. Já doufám teda, že tento díl se vám líbil, což uvidím pod videem, jestli se vám to líbilo nebo ne. A uvidíme se zase příště. Ahoj!